odstartovali. Stoprocentně. Je to nadevší pochybnost. Za 40 vteřin opustí zónu směrem na sever. Vyhlašte pohotovost. Ještě znovu titulní stránky je od jak živa nekrolog. Škoda, že jsem nechala v redakci svou fotku v zeleným kloboučku. Nedostal jste povětrnostní svodku? Meteorologové jsou tajnůstkáři. Ani vlastní ženě neřeknou pravdu. Tady 20, volám 300, příjem. 300, příjem. Tady 300, špatně vás slyším, špatně vás slyším. 20, plítnul jsem do mouřky. Tady je věž, jasně, obrať to. Rozumím. Povoluji vám přistání, obrať to. Vracíme se. Zítra máme v New Yorku tiskovou konferenci. Chcete odložit tu konferenci na pozítří a být při tom? A nebo chcete být na věčnosti? Co pak je to na přistávací ploše? Co je to za lidi?